Tohle to bude, neutrhni to. problém určitě, tohle. Než něco teď, aby ti to vzniklo. Tuhle tu přední, takhle tady to ustříhnout a tady to ustříhnout, aby ti vznikly jenom tyhle ty dvě hrany, jo? Ne, tady ne zrovna. A šíku, ještě jednu. Zůstane ti tohle a tohle, to znamená, fikneš tady a fikneš tady, že jo? Jo? A udělej sluníčko, to znamená. A ono ti to tady sebe nevyjde, jo? Musíš to mít tady, tak, aby ti... třeba tady. Vašičku, tak, udělej si to tak, aby si ti tam to sluníčko vešlo. Jo? Už jsi udělal krásně oblohu. Tak, tak a teďka nahoře, ne, ne, nesmíš na tohle to šahat, to se s tím jinak pohneš. Tak a teďka jenom tím horním no? pohybovat a kroutit okolo, výborně. Neboj se toho, jedeme, jedeme. Má to nastavený na... Vašiku, hejbeš s tím. To s tím hejbeš, to je špatně. Tak znova, píchni si někam jinam. Nesmíš s tím hejbat, jakmile se s tím pohneš, tak už potom ti nevznikne kružnice, ale vznikne ti brambora. Tak, musíš si to hezky v ruce prohazovat a držet to opravdu jenom za ten vršek. A vidíš to, krásně se ti to spojilo a máš krásnou kružnici. No, to až moc malinký. Teď tu kružnici vystřihni a máš základ pro sluníčko, ano? Můžu to tak vyčíknout. A my, mu tam dáme, my ti tam dáme žlutou, ano. A můžu to dubat. No ne, nadubala bych si to tady, že jo, asi. Tady někde. Tam někde dáš sluníčko. Dala bych tam, ne, směrem tam bych dávala. Ještě. Jeď čáru prostě, normálně to drž a drž čáru. No a jeď. Ještě tak a teď stačí a lípla bych tam to sluníčko. Trošku vejš, ať ti přečnívá. Výborně. Já myslím, že super, ne? Dobrý. Jsem s tím spokojený. Tak teďka půjdeš udělat mráčky. To už ne to, budeš se potřebovat namalovat bílou barvou. Tak. Můžu? Mhm, namaluj si mraky, výborně. Tak, hezky chundelatej mrak. Super. Tak, a tady bych si namalovala druhej. A ten už asi bude trošku menší. Ale klidně větší, jak se to takhle natoč, aby se to dobře malovalo. Tak se natoč takhle. Ještě máš udělat mráčky a pak ještě... Pak budeš dávat bílou, no. A pak ještě budeš... Dělat hory. Dělat, to bych nedělala dělat se hory. Prší. Dělat se prší a sněží. Ano. Musí, má toho ještě hodně, ne? Tak a teď si to vystří. Takže no tam potom budou hory, že jo. Vlastně hor bude stýkat řeka, že jo, no, aby se ten koloběh tady, vody uzavřel. No bude tady takhle bude pršet a na ty hory. Tak přesně tak, na ty hory bude takhle pršet. Tak si to tam takhle dej, tak. A tady a z těch hor bude stýkat voda do té řeky a řeka to odvede do moře. Vašiku, myslím si, že řeka nemusí být takováhle jako úplně... Cítek. Tak to nevadí, to bude stejně malovat temperkou, že jo. Teď já to udělám. Tak, jenom nějakou zákrutu. Tak. A musí být široká. Tak. Tak, teď máš natačenou řeku, moře. A tady bude co? Tady to bude zelený, že jo? A tady to jako? Super. Co to dělá? Dělá řeku. Řeku, která vede... A pak tam dáme ty kameny. Mhm. Na to. Kamínky, tak jak ti to napadne, udělej takovou jakoby mozaiku. Ale víš co, udělám... Aby si udělal břeh. Poměním, kde se napadlo, tady, a tady udělám čáru a tam to jako ne, to neházej. Musíš narovnat, ale udělej si tam klidně čáru, přesně. Vymyslí si to. Jenom, aby si prostě udělal břeh mezi moříčkem a řekou. Tak, hezky pěkně šipečky. Už se začíná rýsovat, viď? Ještě tam ty